rychle vždycky dostanu do nějakého vyššího skill-based matchmakingu a každou hru musím tryhardit. Mě bavilo kotko, protože jsem byl, dalo by se říct, lepší než řekněme 90% ostatních lidí. A tak to bylo i v těch lobíčkách. Absolutně jsem dominoval až třeba na jednoho cápka, jo? ale i tak jsem měl nakonec dobrý score a mohl jsem si hrát tak na pohodičku. Zatímco dneska v Call of Duty každý lobíčko, abych se vůbec udržel, aby mě to bavilo, samozřejmě hra vás baví, když zabijíte hodně lidí. Hodně pro hráčů. No a teď v těch Call of Duty já opravdu musím šíleně tryhardit, abych měl decenní skore, aby mě to díky tomu bavilo, víš? To je strašný problém a proto... Proto kotku není back. Není back ani nebude back už, bohužel. Just have fun with their boys. Is playing... Musíš být